Contestants ready. 3, 2, 1, oh! A přátelé, tuhle chvíli oba dva začali. Jan Rohr, Pavel Januš. Jan Rohr s 15. stojan číslo 1. Pavel Januš, startovní číslo 16, stojan číslo 2. Jeden! S 15. Jan Rohr k vám zády. Stojanu číslo 2, Pavel Januš. Divákovi čelem. Zvočí mu zády. Tuhle chvíli se už otočil. Sami vidíte, už jsem se o tom zmínil, že sekery jsou opravdu extrémně ostré. Je to vidět i podle těch kusů, které odlétají z kmene. A oba dva borci, jak Jan Rohr, tak Pavel Januš do toho jdou s plnou vervou. A v tuhle chvíli stojan číslo 2. Jeho čas minuta 05:33. Tedy Pavel Januš, pojďme stále pozbuzovat Honzu Rohra a už je to dole. 1:15:88.